A dobrý den, a pánové, v našem videu si ukážeme Skero.cz server. Není ještě úplně dodělaný, jak můžete vidět třeba tady na scoreboardu, ale admin tady třeba už dělá nad Happy, že tady nastavuje, majitel se teďka dívá do... Jo, teďka tady dělá například nějaké, jak se mu říkám, jo, hologramy dělá, taky už tady mám trochu rozastavený lobíčko. Okay. Tak admin zrovna bude na chvíli. Ale jak vidíte, tady nemám ještě accountmenty, nemám hotový, ale třeba se můžeme podívat na OneBlock. Tady jsme na OneBlocku, tady vidíte nápis otevřeno. Tak asi můžeme jít se na něho kouknout. Ne? Já si dám Game Mode Survival. Tak a jsem na OneBlock serveru. A to se zrovna odpojil, super. Jak víte, ani ten tab ještě nemáme dodělaný. Možná, kdybyste nám někdo třeba chtěl pomoct, tak byste napsali do komentářů. Já se poradím s majitelem. A třeba bychom mohli vybrat vás na nábor. A pokud byste tady určitě chtěli být nějaký admin, nebo neadmin, třeba helper, technik, tak napište do komentářů, že chci být v A-teamu plus pozice a jméno na Discordu. Tady si vlastně můžete dělat takový skyblock. Tam teďka úplně nevím, tak jsme na lobby serveru a nevím teďka, jestli to ukládá nebo ne, ale jo, dobrý. Takže já jsem si myslel, že se vám to neukládá. A tady máte vždycky tenhle byl, jo, tady máte ještě Skero.cz, nová minihra OneBlock. Máte tady i boss bar, že tady máte level 2 a to taky přeložíme potom. A podívám, no lobby už jsem vám ukázal. Ida. Já jsem to omylem nějak přes Bandicoot propojil ty inventáře nějak omylem přes Bandicoot. No, když půjdeme do Skywars, tak tady nám někdo zničil jednu arénu. V options menu mám tady třeba i tohle kill soundy, win soundy, nevím co je. Jo. Partikly, efekty a tady tohle všechno máme. A to když se podíváme na lobby, nebo na tohle, tak tady máme takovýhle jednoduchý. Lobíčko. Mám takovýhle jednoduchý. Tady je prostě jenom amethyst. A tady je nějaký důl. Prostě. A pevně udělali jsme to, že tohle je takový styl, no nevím jak to říct. Prostě dolový styl. A když se porteme zpátky na lobby server, když se buguje shift, já se prostě buguje klávesnice. Jo, už je zpátky tady. Mám tady server Skeletor, lobby, připoj se, to taky nemáme úplně doladěný. A nastavuj. A potom tady máme zase nedodělaný zase něco. Jak říkám, tenhle server je začáteční, teprve jsme ho udělali. Jo, tady jsem to taky momentem propojil zase z lobíčka věci. Gratulace. Tady tým je zakázán. Zase tým zakázán. Podíváme se tady na mapu
na Kitper, na jo, kdyby se někdo ptal, mám rád ananas ve špagety. Jo, taky jsem mají nějaký technik, který propojil chat. Nějak propojil, takže jsme ho hnedka vyhodili, protože jsme zjistili, že to bylo úmyslně. Zjistili jsme, že úmyslně propojil chat, aby se nám to zničilo přes servery, že jo. Takže takovouhle máme jakoby mapu na KitPvP. Budeme mít Happit, i jak jste si mohli všimnout, na lobby serveru. Budeme mít tady Happit. A ne, nedělám si srandu, že a možná si myslíte, že tohle jsou světy, ale ne, protože když mám tady a když se portnu například, já nevím, na OneBlock, tak to zase nemáme. Prostě chceme mít dobrý server, že jo. A tohle jsme si asi tak prohlídli, tak doufám, že se vám tahle prohlídka líbila. A dejte odběr a čau.